Jezdíme s odvahou do míst, která nejsou pro každého. Milujeme výzvy, cestování a posouvání vlastních hranic. Jsme Expedition Club a tohle je náš podcast. Ahoj, vítám vás u nového dílu Expedolku. Dnes jsme si pro vás připravili historicky první expediční speciál. Řeď bude tedy čistě o expedicích. A proč? Protože jsme Expedition Club a naším primárním zaměřením není expedování balíků, ale realizace a podpora expedic. Takže, ještě než začneme rozhovor s naším dnešním hostem e, o jedné chystané expedici, pokusím se shrnout to, co se nám za éru fungování XP podařilo dosud zrealizovat, aby bylo jasné, že už dávno nejsme žádná ořezávátka. Tak jo, pojďme na to. E, expedice pod e, taktovkou, nebo pod hlavičkou klubu, přímo. Asi by bylo fér začít úplně od začátku. Takže. V prvotní fázi proběhlo několik Albertových projektů, zmíním například na Babetách k Černému moři nebo Drezínou v Sudánu, případně plavbu na lodi z Petflašek. Některé z těch projektů byly spíš projekty ale či si Alberta Fikáčka, některé byly pod hlavičkou klubu, ale je fér tady určitě zmínit, protože to k tomu patří. Ale to, co vnímáme jako ten, ten pravý začátek vlastně realizace expedice, jak to vnímáme dneska, tak bylo v roce 2018 přechod zamrzlého jezera Kozgol v Mongolsku. Tenkrát to byla pro nás poměrně průkopnická výprava, řekněme, ale dneska už ji realizujeme i v rámci klasických výprav, takže se můžete přidat na tuhle akci. Takže přechod jezera Kovzgol. Následující rok, 2019, naše kroky vedli původně na Koskulák, což je tuším neslezená sedmíticovka v Číně, no minimálně nemá, nemá český výstup a tak jsme to chtěli teda prolomit. Nicméně čínské úřady byly proti a nedali nám povolení, takže jsme expedici nebo cíl expedice odklonili na vedlejší vrchol Mustak Ata. Takže proběhl první výstup na sedmíticovku pod hlavičkou klubu. Uh, následující rok 2020 byl COVID, pak přišel 2021 a výstup na první 8 pod vlajkou Expression Clubu, výstup na Gasherbrum 2, tedy 13. nejvyšší horu světa. Uh, 2023 potom přišla další expedice na, uh, velká expedice na osmitisícovku, Broad Peak tentokrát, tedy 12. nejvyšší horu světa. Krom toho uh, vlastně realizujeme ještě dlouhodobý projekt kde už se blížíme do finále naštěstí. Jedná se o nejvyšší evropské vrcholy, tedy projekt s cílem vystoupit na nejvyšší vrcholy všech evropských států. Zbývá nám už pouze Dufuršpic, Mont Blanc a nejvyšší vrchol Polska, Rysy. Dále jsme uskutečnili několik dobročinných expedic s cílem podpořit místní obyvatele, například expedici do Iráckého Kurdistánu. Tak, kromě rea samotné realizace expedic, tedy podvajkou klubu, taky eh, podporujeme další zajímavé projekty a expedice v rámci expedičního grantu. Tato činnost, eh, řekněme, začala v roce 2017, kdy jsme podpořili poprvé eh, expedici eh, v rámci grantu, tedy expedice prváče v Pakoši. Jednalo se o prvovýstup na Sugulu Sugulupík, eh, kterou měli na svědomí eh, naši kluci Honza Hráč a Martin Sandr na rok 2018 jsme podpořili High Five Team na Mongol Rally, tedy cestu s starým uazem z Česka do Mongolska v rámci jako velké organizované rally. Další rok 2019 byl veznamení dokonce dvou projektů. Expedice Baikal Boys, pěšky 648 km přes zamrzlý Baikal, kluci Dan Born a Vajda Smrš. Zároveň výstup na Pikpatkor v Tadžikistánu, což byl prvovýstup na, nej, na nejvyšší vrchol rušanského hřbetu, šestitisícový vrchol PIK který mám na svědomí já a Tom Cimr. Nasledující rok 2020 opět COVID, potom 2021 přechod největšího islandského ledovce Vatnajokul, přechod se nepodařilo tenkrát dokončit, takže tento projekt ještě čeká na úspěšné dokončení, tak hozená rukavice. 2022, expedice Surinam na nafukovací kánoji. 220 km v nafukovacích kánojích uprostřed amazonského pralesa. Náš nejaktivnější člen Dan Boblach. Ve stejném roce realizovaná Pavlína Adam velký projekt Great Himalayan Trail, tedy přechod nepálské Himalaje a nejnáročnější dalkový trek na světě. Následující rok opět Pavlína Adam, projekt 6x6x6, tedy 6 6000 za šest dní v Chile. Ve stejném roce proběhla také expedice k Vinejským zálivem pod vedením Filipa Vítka, tedy cesta senátorským speciálem z Kunic do Ghany. A poslední projekt, který jsme dosud podpořili, byla Pekraftová expedice do kanadské divočiny, teritoria Yukon, který měla na svědomí Katka Melicharová a, a její parta přátel. A doufám, že se nám podaří Katku taky dostat sem do studia, aby nám o tom popovídala. A tímto končíme uh, výčet dosud realizovaných expedic a podpořených. Uf, bylo to docela dost. <kly> Konečně uh, se dostáváme k tomu podstatnému. Vítám tady Terku Cupákovou. Není to tak dlouho, co byla naším hostem tady uh, v Expetolku, ale jelikož letošní expedice pod hlavičkou klubu bude v její režii, pozval jsem si ji do studia znovu. Předtím, než nám zmizí, ladit formu a připravovat se na tuhle mořskou výzvu. Čau, Terry. Ahoj. Uf, co říkáš na ten úvod? Bylo to docela dost, že? Jako, že to je docela slušný výčet? Je to paráda, co Expedition už všechno zvládl mm -hmm. a kam se podíval. No, tak doufejme, že teďka se k tomu připojí taky tvoje plánovaná výzva. E, o co se jedná? Tak jedná se o cestu ze Stockholmu do Helsinek a to mořskou cestou. To znamená, že budeme pádlovat skrz Botnický záliv, kde jsou, kde jsou ostroví Holandy, takže většinu času strávíme jako mezi rozdrobenými ostrovkama a bude tam takový jeden, říkám tomu, vrcholový den, kdy se potřebujeme z toho z, té, z toho švédského pobřeží dostat přímo na ty ostrovy, kde nás teda čeká přejezd přes otevřenější moře a který bude trošku náročný, tak jsem na to moc zvědavá. Takže vlastně to bude mít trošičku jinou jako strukturu než vysokorská expedice, že, kterou jsme my zvykli jako realizovat. Vrcholový den přichází poměrně Vrcholový Záhyr den bude píla, je to tak, bude to nějaký třeba pátý, šestý den nebo a. něco takového. Samozřejmě to může ovlivnit počasí, ale a. velice rychle bychom se měli dostat k tomu vrcholovému dní a, a pak už to bude. Ne, že by to bylo potom jednoduchý, ale už bude člověk takový vyklidněný, že má za sebou jako ten nejtěžší, nejtěžší den. No. Je to z tvého pohledu lepší si to odbít na začátku, nebo nebylo by lepší to třeba otočit a mít to jako takové, prostě, že to vygraduje tím vrcholovým dnem a potom. Ne, ne, neuvažoval si o otočení té trasy, nebo? Asi mi to vyhovuje tady z té strany, jako Aha, že člověk bude ještě takovej jako, no, čerstvý a že Asi. si jako, jako to nejhorší a zároveň, když tam třeba nevýjde počasí nebo něco, tak má ještě jako pár rezervních dní třeba na to počasí počkat a, a uh -huh. nějak to řešit, no, tak uvidíme. Uh -huh. OK. Tak pojďme na to, jak se na takový projekt vlastně připravuješ? Zatím je to v takové papírové fázi, že, si teda, že už máme daný jako ten počet, počet členů expedice, kteří že? se budou účastnit, takže už známe jména jako všech pádlerů, takže se teďka tak jako domlouváme, rozdáváme si úkoly, Aha. kdo zjistí, jaký jsou po cestě hezký sauny, <coughs> kdo, kdo se žene Sauny a, a, expedice nejde <laughs> do, do, do kupy. Ne, <laughs> když jedeš, jedeš Finském víceméně, že jo, ne, tam jestli. na těch Holandech, na, na, to se těším nejvíc, <coughs> že tam potkáme nějaký ostrůvek, dáš si sauníčku, <coughs> relax, jeho regenerace, to bude úplně parádní, no. Takže je to teďka v takové papírové fázi, kdy si jako rozdáváme úkoly, říkáme si, kdy kdo by jako mohl termínově na nějaký pádlování, dokonce už tuhle neděli jsme vyrazili na dalešice, takže už jako pět ze sedmi členů jsme se potkali na vodě takhle v lednu. No, teď si to představuji, jakou tu přísnou schůzku, prostě flipchart někde a tady si to rozkreslíš pěkně, tady expedice, příprava, uh, vybavení a jedeš. Jo, ne, ne, no? ne. Tak zatím, zatím to proběhlo tak, že jsme sedli do kajaku, že jo, krásný slunej den, ale ještě si kafíčku k tomu dáš ty do ruky z kořicovýho šneka, v druhý ruce pádlo a z tak kořice, jako takový a... brainstorming, no. Zatím de debatojem co by tak jako, sem tam něco napíšem na papír a, a spíš to tak jako debatojem a přemýšlíme, no. A... Jsi zmínila, že už jsou teda známá jména všech padlerů, tak jestli můžeš představit pár z nich aspoň Jo, tak těší mě, že se uh, přihlásili vlastně členové Expedition Clubu, Aha. kteří už jako od mých začátků vlastně, kdy já jsem začala s Expeditionem jezdit na kajacích, mm -hmm. tak se vlastně ke mně přidali do toho kajaku, se zamilovali, takže se potkáváme ať už skoro na všech mých výpravách, mm -hmm. nebo, nebo na pádlování na Přehradě, takže zdravím evičku Adamovou, yes. <laughs> která je pádlerka úplně od... La, la, láska na první pohled yeah. to byla <laughs> s kajakem. Přidá se k nám... Uh, můj partner Honza, uh -huh. ten, ten to má tak jako povinně, no, víceméně on si těší, ale. <laughs> a bude se účastnit uh, Pavel Áznička, uh -huh, který uh -huh. už s náma, já si myslím, že už s náma absolvoval uh, skoro snad všechny tady ty expediční výlety uh -huh. a v loňském roce se s náma podívali na morský kajaky, které se mu taky zalíbili, takže... Uh -huh. Super, takže, takže vlastně prověřená parta od které víš, co můžeš čekat. Jo, je to jo. super, že se opravdu jako splnil prakticky. takový sen, že to bude to pro mě super. takový dream team, že všechno to jsou lidi, se kterými už jsme spolu byli jako na moři a, a známe mm -hmm. se, tak doufám, že to je u té expedice, je podle mě důležitý, aby klapal, mm -hmm. jako, klapala ta lidská stránka. Mm -hmm. tak... To každopádně, to se ještě uvidí. Spolu. Musíme strávit, strávit tři týdny. Přinesou, tak. <laughs> přinesou určitě spoustu výzev. A, takže, takže vlastně příprava probíhá na Brněnské přehradě. Aktuálně. Ta je aktuálně zamrzlá. Okay. <laughs> to nám do toho trošku háže vidla, jako ne, ne, nebývá zamrzlá úplně celou zimu, ale teď je teda let, letos je pod ledem, takže jsme vyrazili na dalešice, který slouží vlastně jako pro, pro elektrárnu, jako přečerpávačka, takže tam ta hladina kolísá často nahoru-dolu, takže ty dalešice jako nezamrzají nebo jenom nějaký třeba vzdálenější okraje, tam? Ale, ale tam si zajezdíš jako skoro vždycky. Tam se normálně smí, jo? Tam se i koupá. Jo, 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 to není jako vod, vodní zdroj, takže tam normálně v létě jsou kempy je tam rušno a... Super. Hmm. Něco dalšího plánuješ v rámci přípravy? No, tak největší pro mě přípravou bude teďka cesta Chorvatskem. Cesta Chorvatskem? Vymyslela jsem hmm. si, že projedu celé Chorvatské pobřeží. Takže od úplného jihu, prostě nejjižnějšího cípu chorvatského pobřeží až na úplný sever. Takže to vlastně pro mě bude taková jako příprava, i, i vlastně těžko říct, co z toho nakonec bude jako větší větší, větší. větší, větší expedice, a kde si jako věřím, že si ještě spoustu věcí ujasním, a mm -hmm. bude to takový zážitek. Tak, víš, co, je to něco, jak když seš hiker a chceš prostě dáš, dáš výpověď a dáš ty dva měsíce volna, a projdeš pacifický hřebenovku, nebo projdeš Santiago, tady ty jako klasický dálkový trasy, tak jsem si vymyslela, že bych taky chtěla něco jako zažít, být prostě být jako měsíc na cestě, měsíc a půl, prostě někde si to tak jako nespěchat, být jako s tím kajakem, vyzkoušet kolik kilometrů, prostě třeba nějaký maxima, jako co několik dní po sobě dám, což na nějak, že by to na přehradě jako nešlo testovat, ale byla by to asi, Duda, za denu obědeš třikrát a druhý den znova, takže Měsíc v kuse takhle kroužit kolem přehrady. měsíc na Také no. Taky připomíná některé výzvy, jako takové ty... Uh... Lis, Lisá hora 24. Jo, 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 prostě, taky no. jak, Mám, mám to tam za sebou no. a tam už jsem naznala, že na, na tohle nemám hlavu, takže mm. <laughs> tady bude zajímavější určitě být jako to, v tom regionu a do Chorvatska vyrážím často, mm. vlastně i jako takže. V, pod hlavičkou Expedition Clubu, dost často i jako s kamarádama. Je to takový, jasně, je tam teplo, už jsou tam vlnky vítr a zároveň to máme jako blíž, než, než třeba jako na Balt. Mm. Takže to Chorvatsko je taková moje častá destinace. Pak jsem tam třeba třikrát, čtyřikrát za rok, ale většinou to je nějaký prodloužený víkend, takže člověk dojede jenom do nějaký, dejme tomu, pozadár. To je nějaká jako půlka mm -hmm. toho chorvatského pobřeží a pohybuje se prostě spíš jako v té severnější půlce, mm -hmm. kam, kam dojede rychleji. A vlastně nikdy jsem nebyla úplně dole u toho Dubrovníku a tady na těch jižnějších ostrovkách, takže to zase bude taková příležitost jako si projet ty ostrovy, kde jsem vlastně a. byla už buď jako strašně dávno jako malá, že jo, na letní dovolené, nebo jsem tam nikdy nebyla. Takže se těším na to, že se v tom Chorvatsku dostanu vlastně na ten, na ten úplný jich a doufám, že tam bude v březnu už teplo, no. Že to bude fajn, <laughs> že, to bude ve známém prostředí a jak si říká, ty zdy prodloužené víkendy, to se asi ani nestíneš pořádně rozpádlovat, že? Takže teď budeš mít tu šanci. Jo, je to, si, bude, to se fakt jako, bude to fakt jako, bude to fakt první, slova. první, no, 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 první velká zkouška, prostě zkusit si x dní po sobě, jako když počasí dovolí, tak dát jako větší dávky kilometrů, zároveň a jsme domluveni vlastně s těma lidma, a co pojedou na expedici, že pokud jim to vyjde, tak oni se spolu domluví a udělají si čas a přijedou mě tam někde jako mm. navštívit o, že Třeba řeknu, jo, tak mi budeme mít volno tenhle, na týden, že jo, tak já jim pak mm. řeknu, jo, tak už se mi podařilo doplout zhruba na tohle místo, tak tady se někde jako potkáme a oni se ke mně třeba na ten mm. 5 pět, dní, na ten prodloužený nějaký víkend jako připojí, takže i vlastně společně budeme mít možnost si, si upádlovat jako mm. ty větší porce kilometrů s tím vybavením, potrénovat si hlavně nějakou sebezáchranu nebo nějaký ty krizové situace, protože to, je, to se nemůže zkoušet jednou, to je prostě potřebuješ jako mm. drillovat, abys to měl jako No, mám na to pár dotazů potom, mě zajímá. Každopádně, kolik je to celkem kilometrů teda podél toho pobřeží? Až to v hlavě nějak? Naměřila jsem to zhruba kolem 800 kilometrů, 850, mm -hmm. ono to může to pak samozřejmě ovlivnit jako vítr počasí, že než abys někde seděl jako tři dny a čekal přesně jako na tu, na tu trasu, kterou si zvytyčil, tak to třeba zkusíš nějaký ostrovek, vůbec nějaké jako Mm -hmm. strany, kde budeš zrovna jako v zákřitu před větrem, ale je to jo, není to jako nebude to vlastně úplně striktně jako celý to pobřeží, to by bylo jako na víc kilometrů, ale budu to vlastně brát přes ty ostrovy, takže mm -hmm. nějakou nejkračší, nějakou záleby, Jo, jo, tak... spíš jako ty ty ostrovky, kde to jo. Je jako zajímavý u toho břehu, potom budou padě vynechávat takou tu severní severní část vlastně té Istrie, kde je potom rieka, tady ty mm -hmm. jako větší města, že tam se tomu tak jako vyhnu trošku přes ty ostrovy, tím mm -hmm. čím už se to trošku jako zkrátí, Zkrátěj, no, ale de mi jako O, ne, ne, nešlo jako o ten výkon prostě v oběd, jako striktně to pobřeží, ale prostě zároveň si užijí podívat se na ty ostrůvky, proskoumat nový destinace, nový místa. Jo, tady budeš mít asi pořád na dohled a na dosah nějakou pevninu, že? Takže v tom je to taky vlastně Jo, je to taky taky tak, zkušení. že vlastně nejdřív jako to bude pádlování, kde mě tam jako partner odveze hmm. <laughs> a týden, první týden bude jako se mnou takže to bude takový hmm. jako dob, dobrý psychický začátek, že tam člověk neď od začátku nebude do toho muset padnout sám, no a pak samozřejmě budou dny i týdny, kdy, kdy tam strávím sama, ale tím, že to Chorvatsko znám a je to, že jo, prostě seš v Evropské unii, je to bezpečná země, kde Aha. i kdyby se jako něco dělo, tak se dovoláš jakékoliv jako pomoci a zároveň tam opravdu kolem těch ostrůvků tu a tam je nějaký asi třikrát nebo čtyřikrát tam mám naplánovaný nějaký přejezd, ale to se třeba jedná o 8-9 kilometrů, že to za dobrýho počasí to schoukneš jako rychle, mm -hmm. že tam určitě nebude žádný celý den někde na otevřený moři, mm -hmm. tak jak nás to pak bude čekat v, těch, takže, v tom Švédsku. Takže se nestane, že ti úplně zmizí z dohledu pevnina? Ne, ne doufám, ne. doufám, doufám, doufám takový... že ne, jestli jo, tak to už bude, to budu asi s větrem v zádech na cestě k Itálii. Jasný, takový, takový vlastně psychologický efekt, že? Dost, jakmile to, zmizí, jo, jo, jasním, je to že to, to člověk není třeba daleko, že jo, ale je to, jo. to bude jako nejvíc jako o tý, je to nejvíc o té psychice, no a taky ono potom někdy to počasí, ten vítr se může měnit jako, měnit jako rychleji, mm -hmm. že jo, a když jako už tu pevninu nemáš v dohledu, tak víš, že to je třeba aspoň 10 kilometrů prostě, než se někam dostaneš a to už chvíli trvá tam, kdyby se pak změnilo třeba počasí, tak, mm -hmm. takže jo, takže tady to bude jako, vybrala jsem si to Chorvatsko i proto, že, uh, No. že tam člověk nemusí pádlovat nikde daleko jako od břehu, že prostě to se smysl, pořád jako... Touláži, jako na, na dotek jako s těma ostrůvkama, mm. no, takže tím, že budu jako sama, se říká tak, jak u každý jako expedice, když jde člověk někam sol, je to jako rizikový, když jde člověk někde sám, mm. takže tady jsem aspoň klidná, že to je taková Zazědod... Bezpečná oblast. Zzika, takový... Když člověk nepocení samozřejmě jasný. počasí, Podívejte to o tom, že musíš, jako nesmíš podcenit žádný jako mm. rizika, ta předpověď počasí je taková zásadní. Zase hmm. je to jako větší výzva, a trošku a hlubší zážitek být tam sám a... a... Být by, v čilu sám se svýma myšlenkama. Ne, uvidíme, a jo, no, jo. Třeba, třeba tam <laughs> Vidíme, ale... Nějaký démoni na povrchu. Ale... No, já to jak vždycky tak, jako už říkám, opatrně, ale tak asi budu měsíc v Chorvátsku a uvidíme, jestli třeba po prvním týdnu jako uh, ne, nepřitáhnu, to... nepřitáhnu s brekem domů, že jo? Ne, to se, ne, jako... ne, to prostě musíš, musíš dát teďka už. Zvědavá, no, jako spousta třeba cestovatelů, co takhle někde jako sama vyrážela, i třeba chlapi to někdy přiznávali, že se třeba hodně báli, jako toho těch večerů, jakože jo. prostě přes den víš, to svítí sluníčko, jseš aha, na moři, jsou aha. tam kolem rybáři, je to v pohodě a pak večer sám v tom stanu, když se nešly že ty zvuky, jako ty džungle kolem. Džung, džung, chorvatská jo. džungle kolem. Jo, <laughs> No, Takže ale... na, to, na to jsem zvědavá, jako tady na tu psychickou stránku těch jako nocí, nocí mm -hmm. v samotě. No. Ale jak moc mm -hmm. to plánuješ, jako, že máš, máš třeba rozplánované i jednotlivé kempoviště už jako den na den podní nebo prostě to, přijedeš někde a jako, to vůbec, na místě? To vůbec, tak? prostě. Podle v, situace. Jo, ono jako i ten vlný vítr, že jo, někde a někdy se ti pádlo jako výborně, tak víš, jako, že je dobrý v té oblasti vždycky mít jako víc těch možností, jo, ale není to, není to o tom, že by člověk měl mm -hmm. vytipovaný jako jednou, jednu úplně jako striktní plán že těch, těch, míst je tam spoustu, takže vždycky je dobrý mít dvě až tři možnosti podle toho, jestli jako sezorna bude pádlovat dobře, blbě, bude nějaký vítr, něco, takže není to, není to jako striktně daný no, ten plán. Smysl. Mám prostě danou jako tu zhruba jako tu trasu, ale pak, kde už to jako každý den dopadne, to už a to mm -hmm. samý vlastně bude v tom Švédsku, mm -hmm. Jakože... Nemáme, ho, prostě bude to ovlivňovat to počasí, no. Mm -hmm. Když tam budou jako ty rezervní dny, že prostě nebudeme nebude nás ten čas tlačit, počasí bude vycházet, tak si člověk může jako dopřávat jako kratší, kratší dny pádlování, delší pauzy. A, mm -hmm. no. a když počasí nevíde, tak nás to bude tlačit a hnát nás to k 50-kilometrovým přejezdům za den, no. Vá. A co takový jako krizový scénář přenocovat někde na moři? Dá se to vůbec v jako, jako stravit noc jako děl, dělá to někdo? Je, jako, že, že by si projekt, tam prostě, odpočnul. No, jo, že, že třeba, kdybych chtěl někdo fakt si vymyslet pojď crazy projekt, prostě pře, nevím, přepadlu na Island nebo jako něco, jo? Pojď, je, blbost, říkám blbost, jo? jenom je to je vůbec možné přenocovat někde v tom kajaku a prostě potom pokračovat dál? Pro že by si tam odpočnul takhle, jako když už se nedostaneš na břeh, tak to ne, ale podobně, jak třeba když běžíš závod, že jo, prostě taky běžíš jako kolikrát 24 hodin, den a půl, prostě mm -hmm. nějaký tady ty 100 mílový závody, tak podobně v tom kajaku, když prostě jsi zrovna v oblasti, jako určitě se to jako kajakářům stává. Uh, Teď třeba ta Fre Freja Hofmeister, taková mm -hmm. jako výrazná osobnost jako Sika Jakingu, tak ona obeplouvá kontinenty a ta jako občas popisuje, že prostě jako třeba v té Americe, kde máš někde takový ty Mexiko, prostě dlouhý, dlouhý, obrovský pláže, tak vlastně to moře je v pohodě, to moře je relativně rovný, mm -hmm. ale pak prostě možná znáš jako surfař, že jo, a pak se to prostě někde zlomí a mm -hmm. vlastně u toho pobřeží pak jde jako vlna. Takže ty jsi vlastně na moři, který je v pohodě, ale pak tam že jako u pláže, jako rád by se jako dostal jako na břeh, ale, ale Velký vlastně vlny stres je to nejde zrovna vlastně. ty vlny, které se tam zvedají, to nejde, no. Takže jsou pak jako místa, kde ona popisuje, že to vyhodnotí tak, že prostě pádlo je v noci, no. Jako mm -hmm. Protože to moře je rovný, že jo, akorát prostě se nedostaneš na břeh, no. Smutně, smutně koukáš jasně, na tu jasně. pláž, kdyby si postavil stán, ale musíš jít dál, no. Takže hmm. jako je lepší se tomu vyhnout, člověk je pak samozřejmě z toho jako unavenější, že pozornost klesá a tak dále, no. ale stát se to může, ale doufám, že tady jako, no <laughs> tomu bych se zrovna velmi ráda vyhla. A a, zarv... Jo, promiň. No, že tady se těším na to, že nezatmíme. <laughs> Protože tam jasně, jedeme bude jako bude těsně, vlastně budeme začínat někdy těsně jako kousek před slunovratem, uh -huh. takže nás, bude to taková jedna jako z výhod podle mě toho uh -huh. té dané lokality, že když bude prostě někdy dopoledne jako foukat a tak podobně, tak si řekneme, hele, pojďme se zkusit jako prospat, odpočnout a pak třeba v 10 večer jako na noc jako častěji, jako častěji to možná třeba utichá. Uh -huh a tak v 10 večer prostě se zbalíš a pojedeš, no, akorát, že když tam vyrazíš v 10 večer, tak máš pořád slunko nad obzorem a <laughs> bude tam, si pře přehodí jako ten, ten, časový jako rytmus. A, <laughs> uh -huh. a... ještě zpátky k tomu Chorvatsku. Uh, nějaký důvod, proč to vybrala z jihu na sever? Je to třeba kvůli větru nebo tak? Uh, ne, ne, ne. Uh. Je to kvůli tomu, že jsem to chtěla jako absolvovat teďka na jaře, že se mi to tak jako časově zapadalo do těch plánů, no a ona jako na začátku března samozřejmě na tom severu bude, bude jako takže jsem to vybrala spíš proto, že už touhle dobou třeba v tom uh, Dubrovníku je jsou rozhodně jako příjemnější teploty, takže začnu prostě teďka na tom jihu, kde už touhle dobou prostě v tom, v březnu je prostě teplej. A pak se budu posouvat na ten sever, kde se to mezi tím snad jako začne, mm -hmm. začne taky trošku oteplovat. Takže spíš ten faktor jako toho, toho počasí. No. A taky, že jako na začátku prostě tam jako jednoduchý si naplánovat prostě, že mě tam že jako par partner odveze mm -hmm. a doveze mě prostě až ten ten jich. A čím více člověk blíží jako na ten sever a třeba mi měl po cestě i nějaký problém, tak, tak tím je blíž potom je případná nějaká ta záchrana to vyzvednutí kajaku, mm -hmm. takže to byla možná malinko praktická, praktická stránka. Jo. A lidi se můžou teda přidat na nějakou jako z etap na té cestě? Uh... Pochopim, pochopim jo, straně. jo, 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 budu dávat vědět jako nějakým kamarádům, že jo, jo. co by si, co by si jako chtěli zapádlovat si kajakářům, potom ta skupinka vlastně z té, z té potom letní expedice, mm -hmm. aby se jako domluvila. Mm -hmm. A dokonce pak na Velikonoce za mnou přijede Expedition Club, yes. <laughs> takže si stihnu odprůvodcovat, <laughs> odprůvodcovat i výpravu. Ah. Takže se můžete k terce přidat, ale už je to myslím plné, že? Nebo jarní Chorvatsko, no, ty velikonoční termíny, znáš, to, to je vždycky rychle pryč, Jasně. takže. Tak někdy příště třeba, no, je trošku jiná jo, netradiční doba na Chorvatsku. Kdo už má svůj kajak, jak má auto, tak určitě mě pak může na sociálních sítích někde najít a, a domluvit se a připojit se na, na pár dní na společnost. Paráda, to dobře. Tak jo, pojďme teďka na tu hlavní výzvu a to je expedice napříč Baltem. Nebo jak, jak tomu vlastně říkáš, jak jsme to nazvali? My tomu říkáme asi pod v podlavičku Expedition Clubu, to říkáme jako napříč Baltem. Napříč Baltem. A my jako v té skupince, <laughs> kde my jsme to tak vlastně vymysleli tehdy, jako jak tomu říkáme, no Stockholm Helsinki. Stockholm no? Helsinki 2024. Propojení prostě tady těch okay. severských velkoměstí. <clears throat> Kolik času na to celkem máš, na tuhle výzvu? Máme na to tři týdny. A je mm -hmm. to časově, čas a počasí bude náš největší nepřítel. No. jako jo. může to být uh, asi jako hodně na knop s těma kilometrama, protože nás čeká nějakých... Uh, 550 kilometrů mm -hmm. zhruba, což na ty tři týdny. Jako kdyby člověk věděl, že mu vyjde to počasí, že, jo? že mm -hmm. prostě může jít jako každý den, tak je to jako v pohodě. Ale když nám to jako do toho bude házet vidle počasí, no tak <laughs> uvidíme. Ale Olandy, jako ty ostrovky, přes který pojedeme, tak jsou jednou z nejslunečnějších jako oblastí Skandinávie, mm -hmm. tak doufáme, že to, na, že to na nás bude milosrdné. No ale pořád jsou to ostrovy, které jsou tam uprostřed toho Botnického zálivu, jo. že jo. Takže že prostě ten vítr jako tomu, tomu, jsem tam byl tomu, ani, tomu neporučí, Takže vím, no. jak to tam vypadá a vím, že tam může slušně fouknout teda. To jo. E, kolik kilometrů teda plus minus plánuješ denně, chápu, že ty etapy se možná budou lišit v závislosti třeba zrovna na tom přejezdu, že toho... Jo, to vřeného, jo, jo. V průměru to může vycházet kolem třeba 30-35 kilometrů, ale i kdyby nám na začátku to počasí vycházelo, Uh, tak bych se chtěla dostat tomu, že aspoň jednou za čas ujedeme přes den 50 km. jestli pak jako tím, že nás nebude tlačit žádný stmívání, rozednívání, mm -hmm. takže prostě člověk si bude moct udělat takový jako dlouhý den. A zároveň jsou to i kilometry, který se třeba běžně jezdí. Jo, který mm -hmm. prostě, kdo je expediční jako si kajakář, tak klidně právě víc zní po sobě, jako může těch 50 km ujet. Já jsem si to ještě nevyzkoušela, takže mm -hmm. tím to beru tak jako s rezervou, že to jako ne, nemusí být každý den tady ten a ale, ale pokusit se, hlavně ten přejezdový den, ten určitě tam těch 40 až 50 kilometrů si myslím, že nás čeká jako na 100%. Teď říkáš, kdo je expediční jo, tak kolik je to lidí? Třeba tady u nás znáš nějakou partu, která tohle dělá, nebo je to, to není moc běžné, ne? V českých podmínkách. Pod, pod, jako být, jo, ale tak pár jako lidí tady chápu, určitě český, jako máme, jen, kteří jako se tím živí a který se třeba naopak, tak jak jako já říkám, že se ke mně lidi můžou přidat tomu Chorvatsku, tak třeba právě ta Freja Hofmeister, když objíždí ho ty kontinenty, tak aby jako nebyla třeba sama tak k sobě bere jako partiáky a měla měla u sebe třeba. I, to je Freja jako ale to není jako čes, no, české. A měla, jako, měla ale třeba i český, jako právě tady jako spolupádary. Aha. Aha, takže super. takže jako je tady určitě pár Čechů, který, který, už jsou v tom jako mnohem dál než já. A, a OK. V čem podle tebe hlavně spočívá náročnost tady toho podniku? V tom, že tam nemáme asi moc jako tu rezervu. No. Ono, chtěli bychom se vyhnout pádlování v nějakých že jo, větších vlnách nebo větru, že budeme jako radši právě čekat na to, radši pádlovat třeba v noci, že jo, když, mm -hmm. když, nám to, jako to světlo počasí dovolí, ale je to spíš o, tom, o těch kilometrech. No. Jako výhoda třeba oproti nějakým výstupům jako na osmitisícovky je, že my se docela dobře dovedeme připravit jako na ty podmínky. Že jo. my prostě to, co si odpádlujeme jako kilometrově tady prostě na těch našich předanách nebo v tom Chorvatsku, tak víme, že tam to nebude jiný, že nás tam neovlivní žádná prostě výška, že nás tam jako nepřekvapí nic, s čím jsme se vlastně nepotkali. Jasně. Takže to jako mm -hmm a zároveň prostě to počasí jako ten čas nás bude tlačit no jako kilometrové je to podle mě tak jako na knob a když by prostě tam tak jako foukalo třeba pět dní v kuse, že se jako nikam nepohnem, mm -hmm. tak tak se to bude hrozně těžko dohánět, že jo, oproti tomu třeba mm -hmm. ty expedice jako na osmitisícovky s tím počítají, že prostě čekáš, čekáš, jako v základním jasně, táboře prostě, jasně. Že jo, ale pak prostě ten ten vrcholový den jako nebo ten samotný výstup má jenom, nevím, kolik Tři, čtyři dny? To jo, budeš vědět ma líp. max, max, třeba a, takhle, no. Říkujeme, tři, tři dny, záleží taky potom, jako jestli to okno počasí vydrží a v jakém kole, jako samozřejmě stylu, jestli jako expedičně, alpsky a tak, jo. Ale jsou to je to v rámci dnů no, prostě no. no ale hodně ta expedice... hodin potom v případě ty úplně oprcholové dnů. no ale jako tím pádem ta expedice hodně počítá s tím že se prostě v tom bejzu čeká jako na to počasí že tak. se rotujou ty základní Vzky tábory a tak ale líbí větá, že to je mistrovství světa v čekání prostě <laughs> no. <laughs> to expedice no. na <laughs> no ale tady jako tady ten náš jako časový úsek s tím co jsme si na to vyhradili s tím úplně jako nepočítá no jako že kdyby prostě bylo fakt úplně týden jako mm -hmm mega jako ošklivý počasí tak uh, jsou tam jako ve hře i nějaký varianty pokud by se Hloupé jako nešťastné by bylo, pokud by se nám to stalo na tom samém začátku, že jo? kde prostě po těch čtyřech dnech, pěti dnech by prostě nevyšel ten, tady ten jako vrcholový den, protože pak víš, jako že když pět dní čekáš jako v bejzu, tak víš, že pak to časové okno tam ještě většinou jako na to máš a tady už pak víme, že to vlastně nestihneme. Když budeme pět dní muset čekat na místě, tak nebo prostě jo, budeme zez. muset pak zkoušet hecovat ty 50 kilometrový dny. A samozřejmě je tam jako krizový scénář, že jsme tam využili jako potom Trajek, no, ne, no, ne, že by jsme přišli, <laughs> <laughs> přišli o ten vrcholový den, ale pořád by jsme si tam užili jako tu krásnou cestu přes Holandy. No, ale Víš to počasí prostě výjde, No. Jasně to vyjde, ale na, napadá mě, jako byste nějak striktně limitovaní tím časem, že podle mě už takováhle výzva by jako si zasloužila to ať ať to jako dokončíš, že to prostě počkáš na, to, na ty podmínky a prostě to, to je. A no, ale chápu, že to, to je to, jako ten nějak tam... Já čas mám, no, chápu, ale chápu. většina lidí pak jako normálních lidí a <kly> zodpovědných pak musí jako do práce a, chápu. a za rodinou a tak, takže ty tři týdny jsou pro ně jako striktně daný, naopak mm -hmm. někteří si to třeba ještě zkrátí letadlem, protože to, tak to máme vypsaný časově, tak ty tři týdny bych chtěla, aby byly opravdu jako víc méně už toho, či ne, právě, ne, že ne, čistého pádlování, čistého, no. takže já už budu třeba dva dny předem už tam pojedu jako s autem a s vlakem mm -hmm. se tak jako připravit jako na místě a, a někdo třeba, jako je pár lidí, co jako to trošku nahání tu dovolenou, takže přiletí třeba až ten den ráno, nebo jenom večer předem uh, letadlem, no, mm -hmm. aby trošku dohnali čas. Jo. No, měla jsem strach, když to napíšu na měsíc a půl, že už jsem že by se mnou nikdo nejel. No. <laughs> Jež by Může to bylo se to stát, solo, ale... po, po, solo Chorvatsku tady, nebo na půl solo Chorvatsku by přišla solo, solo plavba ze Stockholmu do Helsinek. No. Ale jako taky to lidi dělají. No. pro nás je to tady jako Evropany bez přístupu k moři, je to samozřejmě jako velká věc a vel, vel, velká jako výzva, ale na tom severu to není až, až tak jako ojediněný. No. Jo. Jo. Nechci tím jako de degradovat jako ten ten výkon, na který se chystáme, furt si myslím, že to bude stát za to a úplně jednoduchý to asi nebude, mm -hmm. ale, ale pro ty sebeřeny je to takový běžnější, takže i jako častěji se třeba vydávají sami na takový plavby. Mm, a nicméně, furt si myslím, že jsou tam nějaké objektivní rizika třeba v porovnání s přehradou. že Můžou tam být nějaké mozké proudy třeba? Jsou tam nějaké jako výraznější? výraznější právě ne. To je výhoda, že ten baldy v tom letom jako takový rybníček, Aha. že to tam jako uzavřený. Říkám, že tam nikdy jako nepůjde nic proti sobě, ale nejako proti tobě pod vodou, že, ti, že si tam někde nemá nemákneš třeba víc. Jako ono to někdy vypadá, že to moře je fakt jako úplně rovný. Říkáš si, jo, pohoda, ale tak nějak kdo byl někdy na vodě a s nápojem mm -hmm. volej. Mm -hmm. Že prostě najednou se ta voda tam úplně jako zastaví a máš pocit, že prostě mm -hmm. se nehneš jako z místa. Tak takový a přitom objektivně jako máš pocit, že nefouká, že nejsou vlny a prostě hmm. jsou, jsou, místa, kde to nejede, no, kde tam prostě pod hmm. tebou jde něco proti tobě, co nevidíš, ale není tam, nemělo by tam být nic v tomhle smyslu jako směru úplně jako významného, co by člověk musel nějak jako sledovat. Já. E, co třeba navigace na tom moři? To na otevřeném moři už to může být docela jako oříšek, ne? Tam to tak. no, ten jeden den tam bude asi jako zajímavý, tak určitě se ráno nasmíruje špičku na kompas. Já teď vybavuju, <laughs> když jsme tam pluli normálně jako na, na lodi, na, na jechtě, tak, tak jsme měli totál mlhu a vlastně jsme potom připlouvali fakt hnusným počasí, by nás bičoval vítr, déšť, mlha, my jsme ty ostrovy vůbec neviděli. A jako Žiž měli jsme tam ten navigační počítač palubní, že prostě jako pohoda, furt na to koukáš, koriguješ si ten kurz, ale na jako tak budeš mít asi, jako, nevím, mobil prostě, chápu, s nějakýma mapama, ale... No, mlha nám, tu z no. v tom bych to, v tom už jsem jednou pádlovala, to už bych si na tom říká jako zopakovat nechtěla, no, chápu, že někdy prostě to padne, jako, A teď <laughs> kdy to ne, neovlíníš, toho ještě ale... vlastně musíme přidat i to, že to je oblast relativně, řekl bych, velmi fragmentovaná co se týče lodní dopravy. Když jsme tam byli, tak tam, tam jsou normálně obrovské prostě zaoceánské parníky a prakticky jako šňura jeden za druhou tam jedou, jo. To je, to je docela dost právě, jako když vyjíždíš z toho Stockholmu, tak tam je to fakt hodně busy, ta zátoka. Tak jak řešíš tohle, nebo jak řešit tohle? tohle? To je výhoda toho síka, jak já oproti, oproti jako <coughs> jachtařům, plachetnicím, tak my se můžeme držet jako hodně při břehu, takže jako jasně v tom Stockholmu, tam, tam to jako šrumec, když mám tam vybraný jo. takový hezký místečko na to, minimálně na to na lodění kde je jako klídeček mm -hmm. a kde se vyhneme jako úplně těm, té největší jako lodní dráze, kde mm -hmm. jezdí jako ty největší, tak samozřejmě s menšíma loďkama, má, ale tam je výhoda, že ty jako ten cíkajákář se můžeš nalepit prostě 10 metrů od břehu a, a pádlovat si tak jako víc na pohodu a pak ten vlastně přejezdový den, ten jsem tam jsem i tu ten přejezd nakonec vybíral. ono se to samozřejmě dá jet více jako místama, když chceš jako ušetřit i třeba jako kilometrově a dostat se jako nejkratší cestou do těch Helsinek, tak bys to měl objíždět nějak jako jeho východ kolem potom mm -hmm. toho hlavního města Těch Oland přes Marinham. Mm -hmm. uh, tak tam ten přejezd na tom Otevřeném moři, ten je asi kolem 40 kilometrů a vede právě blízko jako ty tý, uh, tý tý, je to prostě ta trasa, kterou je mm -hmm. to, to hlavní město, Jasně. Že, to je jo, ještě to ještě ty spojnice prostě. Uh, jo, jo. Uh, no je to nej, nejkračší, nejkratší, jak se dostat na ty, na ty ostrovy, ale zároveň je to jako nejdelší část, kde vlastně trávíš na tom otevřeném moři a ještě se tam, koridoru. ještě tam seš jako blízko toho, přímo jako v, tom, v tom, koridoru, mm -hmm. jako lodním. Takže já jsem vybrala, bude nám to trvat, asi nám to prodlouží tu trasu třeba o 100 kilometrů. Mm -hmm. Což, když budeme výkonní, tak to vlastně budou jenom dva dny. To je super vlastně výsledku, <laughs> jestli to náročnější. <laughs> <še? laughs> Tak pojedeme Olandy ze severní strany a my tím pádem pojedeme kousek díl ještě e, delší část jako toho švédského pobřeží, že si to tak jako nadjedeme až jako k té k severnější straně těch Oland a pak ten přejezd on vlastně bude mít třeba jenom kolem, v uvozovkách jenom, hmm. e, asi 30 kilometrů. Mhm. Kde jako je to od nějakého, opr... není to teda úplně jako země, země, jako pevnina, ale od nějakých prvních jako ostrůvků, kde už vlastně se cítíš bez jako takový jo. ten psychický, jo, tady už je ostrůvek a tamhle za kilometr už jasný. vidíš dal, další ostrovek. Je to takový o, o, jako, spek speksony, jako. A, Tak je to vlastně jenom třeba 30 kilometrů a teď 30 kilometrů ještě rozdělený velkým hraničním majákem, kde je fakt jako obří, taky je to prostě obří kus jako skály. Není to úplně jako ostrov, jakože krásná pevnina, kde by se jako šel mhm. na, na procházku, mhm. ale je to poměrně jako velký kus skály, ještě jako s majákem, který nám tak jako aspoň taková ta psychická berlička, že jako potkáváš zemi, takže ono vlastně budeš pádlovat třeba nějakých 12 kilometrů, tím, že vlastně uvidíš jako i ten maják, což by nám mělo usnadnit jako tu navigaci, že on bude vidět poměrně jako Jo. neříkám celou dobu, ale jako docela už jako z dálky na nějaký kilometry ho jako uvidíš, takže to jako i navigačně pomůže a pak zas tam to budeš mít nějakých třeba 15-16 kilometrů jako dál k nějakým prvotním mm -hmm. jako předsunutým jako drobným ostrůvkům před těma Olandama, no. takže a tam není ten koridor tady těch jako největších trajektů jasně, že nějaký provoz jako jachty mm -hmm. nebo něco jako, že tam bude, ale to už není tak jako <coughs> zásadní jako ty, ty, ty největší jako trajekty, které jako by mířili do toho finish. Dneska, takže jo, tomu, trošku se tomu vyhneme snad. Hmm. A v kontextu nějaké náročnosti je horší ten vítr samotný, nebo třeba vlny potom na tom, tom moři pro to je těžká otázka. Teď nevím, jestli je vůbec jako správně položená, no, se to většinou, dá někdy, to jde, většinou to jde v ruku v ruce, že jo? prostě mhm, jasně, vítr, někdy. Dělá, vlny, občas je takový ten okay. jako velký nárazový vítr, že prostě ti to pomalu vyráží jako pádlo z ruky a kdy třeba se moc ani jako nedělají vlny a prostě na tom moři jako stejně ten vítr je pak jako takový, mhm. že jo? tak nějak jako víc z vrchu a, a, stejně prostě si jako nezapádluješ a s vlnama, když není úplně k ním jako extrémní vítr, a tak jako nějaký třeba metrové vlnky jako mm. problém nejsou, no. Ale samozřejmě za ten den se jako, když prostě celý den budeš jako se houpat jako na metrových vlnách, tak se neposuneš tak, jako kdyby to bylo jako rovnější, no, mm. takže... V tomhle jako... do kopce. Kopcem, do kopce. <laughs> ono je to jako zábavnější. <laughs> ono si to jako, když je zase když máš jako tak úplně. Když celý týden prostě úplně rovný moře, tak vlastně už to úplně vyhlížíš nějakou jo, jako jo, tu vlnku, jo. Jako, že chceš. Jo, jako jasný. Na, na, na těch vlnkách si jako zaskotačit. Ale samozřejmě, když jako tím cílem máš jako ukrajování těch kilometrů, tak je to příjemnější, když je to jako rovnější. No. Proto bychom se tam chtěli zaměřit víc jako na to počasí, že jako dát přednost tomu odpočnout si přes den a pádlovat třeba, třeba v noci, no. mm -hmm. A záleží jak se budeme jako posunovat, že jo? I, mm. když to bude jako vycházet, tak můžeme třeba v půlce expedice zjistit, jako, že máme vlastně víc jako rezervních dní nebo něco, jestli klidně Je. můžeme prostě počkat i na nějaký vlnky. no. Budete nějak uh, se označovat světelně? Jako plavidla? <laughs> uh, tak no, noční světlo můžeme vynechat. <laughs> označování, <Okay, takže laughs> prostě... tak jak, jak ty mají, že o nějaký jo. zelený, červený světýlko, uh -huh, jako přijď uh -huh. a záď a tak, tak to vlastně Já se to se řešil nějaké délky, to, uh. to, je pravda, ale spíš potom budeš mít doma čelovku a pojedeš jako čelovka, protože chceš, aby, tě někdo viděl, ne? To jo, ale ta čelovka vlastně přes den tím, že je vlastně furt světla, je furt, furt světla. se bavíme vlastně o tom, okay. že čelovky předpokládám, že sebou brát nebudeme, no. Ale jsou na to jako jiný prvky, děl vyrábí se nějaký třeba jako fakt silnější jako stroboskop, jo, který opravdu jako ozařuje a dává jako vědět, nebo pak vyloženě už jako, když už jde jako hodně do tujího, tak máš nějaký světlice, že jo, který jako vypouštíš. A, bude tam mít sebou? To všechno jako je na, na, seznamu, teď dáváme dohromady seznam té výbavy, takže to je něco, co jako nebude mít třeba u sebe každý, ale mm -hmm. třeba je jedna, dvě jako do skupiny tady z těch jako bezpečnostních. Já samozřejmě. No. <laughs> Já budu ověšená takhle na tý vrstě no. Vysílačku, okay. to je dal další Vysílačka. výzva. Vidíš. No, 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 Co ta komunikace na, na, moři, to je uh, není úplně Určitě nějakou... chceme třeba i no, no. dvě, možná i tři vysílačky jako do tý, no, tři, už možná jako dvě určitě jako třeba i na ten přejezdový den, že jo? když jako většinou se třeba oddělí nějaká, ten přejezdový den bychom se teda měli držet všichni co nejvíc spolu ale pak už mezi těma kde to je jako bezpečnější, tak ono to z toho tak jako vyplyne, že podle mě bude třeba nějaký den jako někdo rychlejší, někdo pomalejší, že jo. Mm -hmm. a, takže aspoň jako na ty, na ty, dvě skupinky jako klasickou vysílačku mezi sebou a pak, když to dobře dopadne, tak bychom chtěli mít jako jednu, jednu oficiální jako námořní pro komunikaci, protože aspoň mm -hmm. můžeš dát vědět, jako jednodušeji se dovoláš nějaké že jo, pobřežní stráže nebo něco, mm -hmm. když budeš mít mm -hmm. jako problém, když potom už na těch samotných holandech tam jsi jako na signálu, takže tam už se můžeš, po, jako, co se týče navigace i nějaké pomoci informací, je, tak se vlastně můžeš docela spolíhat na to, že, že, tam jako je signál většinou jako i internet. Ale ten přejezdový den jako dát si vědět s nějakýma třeba, nebo když, když míš jako větší lodě nebo nějaký no. jako ty jachty, tak tou námořní vysílačkou se jich jako dovoláš. No? To je právě vlastně moje další otázka, jestli musíš dodržovat nějaký protokol daný jako dané komunikace teda na moři nebo... To se dozvím. To Teď máme, káři. no, tak ta, ta, jasně, ta komunikace potom tou, tou námořní vysílačkou má jasně daný pravidla a mm -hmm. musíš mít na to kurz a ten mm -hmm. já budu teďka absolvovat teprve teprve v únoru a pak doufám, že už jako do té expedice mi vyjde tak, abych e, měla složené i ty zkoušky vlastně pro tady tu vysílačku a pak bude, bude hmm. spíš zajímavé byrokratické okýnko, že když si kupuješ tu vysílačku, tak ji musíš registrovat na plavidlo. V mém případě... <laughs> Pavidlo cupy. <laughs> v mém případě kajak a teď ještě Kdybych těch ty volačku nějakou? No, no, no. Cupy? <laughs> Třeba. <laughs> a aspoň or originální. A tak máš nějaké jméno? Nebo? No, ve hře je spousta jmén, ale jako vysnila jsem si kdysi dávno v Oslu, že by se můj kajak jmenoval Fram. Fram. Jako... To je bré. A proč? To je prostě leg, legenda všech jako expedic, ať už na severní nížní pól, že jo? loď Fram, na který se plavil yes, jako yes, nám yes, se je, na muzen. No. Hmm. to loď, která má rekordy, že jo, v dosažení. Tak to je ale loď předručená k velkým cílům a výzvám. No, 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 a pak jsem říkal, aby to, by to zase nebylo, jako aby to zase nebylo právě moc no, na, na tom, severu to budou všichni. Tam, tam, to něco znamená asi, že jo. Aha. A ještě to vlastně, no, teď, no, oni byli noři, že jo, tak v norští fram znamená vpřed, takže, takže ještě to tak jako, hezkej, to chceš jako... Vpřed, já jasně nechci, že, <laughs> tak to <je> legit, vlastně. <laughs> no takže to, ale pak se to no, tak vidíme. takže tady říká, <laughs> si, jak fram, uh, volám, Jak <laughs> na pravou <boku. laughs> No, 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 to se doufám, že se jako naučím, no, a spíš mm -hmm. se trošku se bojím toho u nás, jako toho byrokratického okénka, jako jak se registruje kajak. Teď já ještě těch kajaků vlastním jako deset, že, a teď to bylo jako vždycky, mm -hmm. nechám nejdřív vybrat lidi, jako ať si vyberou barvu, v jakým chcou vědat. teprve pak si třeba vybírám kajak já. A ty tak, nemáš svůj teda jako tak jeden no, oblíbený, jeden fram, tak to si mají. Tak teď si budu muset, si no, teď vyber. si budu muset vybrat. To je základ, <laughs> A moc jsem těch desetí je moc na výběr. Tak mi mít dobré pádlo určitě, že jo? Okay. No, takže to... jako special jako výbavu takhle? Zatím pádlo mám jako obyčejnější, jakože ne, ne, úplně plastový, ale jako se sklolaminátu, mm -hmm. který jako je lehčí, ale ten sklolaminát jako teď už na to při delších platba, plavbách jako narážím, že, že jako je měkký, že když potřebuješ pak jako zabírat, tak chtělo by to něco, něco tvrdšího, no. takže teď asi na to jaro a, začnu vybírat karbonový pádlo, tímto zdravím a děkuji Expedition Clubu, který se rozhodl mě v tomhle podpořit a na pádlo mi přispěl, takže nový, nový pádlo bude, no. Parta dobrých kluků prostě a holek. Samozřejmě. Uh, jo, takže pádlo a ještě možná zkus zmínit, v čem je jako specifický sea jak tady o tom tak bavíme prostě dlouze a třeba jako někteří posluchači ani neví. Jo, tak oproti divokovodnímu kajaku, ten, který může mít nevím, kolem třech metrů. Prostě že jo? je to krátká loď, která jako je dělaná dovol do na mhm. uh, divoký řeky, tak mořský kajak podle názvu je dělaný na to, aby se s nimi jezdilo na moři, to znamená, tam platí. Jako čím, čím, delší, tím lepší. Mm -hmm. Nebo jako těch tvarů toho kajaku může být spousta, ale většinou se budeme bavit o lodi, která měří kolem pěti metrů. Může to být o fousek méně, o kousek více. A má v sobě komory, kam si právě naložíš všechno, jako co potřebuješ sebou. Mm -hmm. Takže ať už jídlo, stán, všechno <hým> prostě naložíš dovnitř do té, do té lodi. Mm -hmm. no. a to má nějaké dvířka tam prostě, nebo jako komory. Jo, má to, poklopy, má to. Jako poklupy, uzavírat, má to, znamená, když se cvákneš třeba, tak tam nateče, nebo ne? Nemělo by. Nem, <laughs> nemělo by, no. A jako každý ten kajak, nebo to uzavírání kajaku, dělá se to jako různý. Jsou i jako uzavírání, které jsou třeba jenom přes nějakou jako neoprenovou šprajdičku, přesto mm -hmm. je nějaký jako dekl, tak tam se může stát, že to malinko třeba jako vlhne, ale ty stejně jako musíš počítat takhle jako Primárně by to těch komor jako téc nemělo, mm -hmm. ale musíš počítat s tím, že se to jako stát, stát může, takže stejně všechny věci tam vevnitř máš jako zabalený v, ve vodáckých jako mm -hmm. lodních vacích. Vnáží yeah. jako věci jako spacák, to prostě, to nechceš, to nechceš riskovat. no je tak mm. na břehu, že když to všechno vytahuješ a šaháš potom do toho většinou mokrýma rukama má všechno, takže máš to jako pojištěný, ale jako není to, není to o tom, že když se cvakne, že by se ta komora prostě celá zalila no. vodou. No. To když je ten kajak jako v pořádku, tak by se mu to nemělo stát. Tak Fram snad bude v pořádku. <laughs> Uh, takové ty pikantnosti, jako jak chodíš na záchod, tak to jsme proberali už posledně, nemusíme jako <laughs> připomínat. Uh, tu chodí můžou najít. A co vůbec jako logistika takovéhle výpravy celkově představuje nějaké výzvy? Musíš tam dovést asi jako kajaky, OK, co dál? No, největší jako výzva, kterou teď řešíme jako logistickou, tak je spíš jako, jak to bude fungovat, že my to auto potřebujeme nechat jako na začátku, že my mm -hmm. prostě dojedeme do toho Stockholmu, tam teda ještě nemám, musíme zjistit samozřejmě, kde to, kde potom, já mám vyhlídnutý to nástupní místo, to už vlastně při první expedici jsme zrovna trefili takový jako hezký jako ostrůvé, kde se dalo jako dobře zaparkovat, takže jak, jak se dostat do vody, víme, ale samozřejmě je to jako placený parkoviště, takže tam ještě musíme jako mm -hmm. uh, zjistit nějaké jako kontakty jako od místních a zjistit jako, kde by se to dalo nechat jako na, by se, se, za to nemuselo. Na protože oficiální parkování uprostřed města jako na tři týdny, to jako, to by se mohlo prodražit, takže jo. ještě musíme zjistit, jako jestli máme takhle při nejhorším možnost to je, ale, ale musíme hmm. zjistit, jestli to tam někde jako nemůžeme nechat jako zadarmo. Za No a pak samozřejmě ty skončíš jako na, na druhé části prostě toho botnického zálivu, prostě budeš mít jako kajaky že jo, v Helsinkách a auto auto na druhé straně hmm. ve Švédsku. No. Takže když potom jako ta, zpátky, když tak to ta logistika, nevědom, tak... no, bude to takový zase jako nadýl, no. takže kdo bude hodně spěchat, tak asi třeba už poletí pak jako jo. letadlem jako z Helsinek. A, a kdo budeme mít čas, tak prostě někdo si udělá jako hezký den, že bude na břehu lídatý. Někdo se bude muset vrátit pro auto nebo to, a to vyřeší tupy a fram. Takže si <laughs> Jo, <dáv> si to <laughs> <víš> zpátky. <laughs> jo, a tak, tak nějakým, s nějakým motorkem. Co jo, jo, nechytne. jo. jo, se člověk rozpádl <laughs> za ty tři týdny a pak to dáš jako za den, že jo, no problém. Okay. <laughs> Zahákneš se za trajek, <clears throat> a, jo, Takže Zype. taková. No ale výzva je v tom, že prostě to auto bude někde jako úplně jinde hmm. a pak jako samozřejmě bude jako výzva logistická, pokud třeba někdo odpadne jako během té expedice, že jo, tak jako. Co s ním? Z, ta, z toho, co s tím, jakože na ty 8000 tisícovce je to jednoduchý, tam počká v bejzu, že jo a, jasný, a někde jo. se jako pozbírá. Ale ono z a... těch Alan, ale podle mě jezdí pravidelné trajekty zase na pevninu. To jo, to jo, maturit, ale máš ale... tam sebou ten kajak zase, že jo, který je plný jo. věcí a ze kterým nemůžeš úplně jednoduše manipulovat, takže teď řešíme právě, aby jsme sebou vzali aspoň jedny jako transportní kolečka, kde vlastně ten, Aha, jo. Na, na ty kolečka jo, jo, jo. ten kajak hodíš a můžeš aspoň, ne, že by si s tím ušel jako 10 kilometrů, ale prostě někde jako aspoň dostat se jako na ten trajek nebo něco, asi ti jako kapitáni tam s tím jsou v pohodě, si myslím, že se to tam jako běžně stane, že si někdo prostě pěšky prostě odtáhne, že jako no, no, no ale pak mm -hmm. jako zpátky do toho Švédska a stejně jako a tam, a tam, co, navíc těch Oland to málo kdy jede přímo jako do toho Stockholmu, že to končí na nějakým jako takovým misu, který je ale třeba 15-20 kilometrů jako od toho Stockholmu, takže ty jako se třeba sám jako dostaneš, že jo, expedice pokračuje, ty by se zde jako dostal na to švédský pobřeží, no a tam zas jako co, že jo, tam furt jako ještě u auta. No, tak vidíme, všichni musí všichni musí vydržet. No, ale to je to takový, když někdo, hlavně tam ne z každého místa těch Orlan, kdyby opravdu přišeli, my tomu nějaké jako zdravotní problém, typu jako jasně není to na to, aby jsme tady volali jako záchraničům sanitku, budeš prostě mít jenom nějaký namožený, zablokovaný rameno mm -hmm. a na druhou stranu, ale nemůžeš jako pádlovat Můžeme, nějak, nějak pravděpodobné, jako... že se stane, že? Se no, taky... já jsem, no, nechci to nějak přivolávat, ale no. je to takový asi problém, který, který, jako bojím se toho, že prostě nikdo z nás <coughs> jako nepádoval, že jo, tak jako dlouho těch víc z nich po sobě, takže mám strach, že se spíš projeví nějaký takovýhle jako bolavý, hmm. bolavý, šlachy nebo ně, něco a ne v každý každém místě, kde jako na těch Holandech seš třeba jede ten trajekt, že jo? Takže vždycky aspoň mm. ten člověk jako se musí nějak jako hecnou nebo vyhecovat tomu, aby třeba ještě, být třeba svým tempem už sám, třeba nějaký ještě jeden, dva dny pak jako pádoval někam, aspoň k tomu trajektu. No a prostě a všichni do to, toho musí to zvědomit, jako musím se občas, jako budu situace, kde se budu muset třeba odpostarat sám o sebe. Prostě musím, jako je to expedice. Tak, a teď mě zajímá, máš nějaké jako krizové scénáře vymyšlené nebo jako přípravu tady na tyhle věci? Jsi říkala, že teda budete cvičit možná něco tam se skupinou v Chorvatsku. Jak to vypadá? Třeba stane se něco na otevřeném moři, e, někomu vypne ruka úplně, prostě nemůžu, nemůžu nic dál, nebo něco horšího, jo? Tak Jo, jo, jo. sebe a jako si jedete, táhnete toho spousta, jednoho. Spousta, nebo... spousta, až to člověka děsí, ja. spousta scénářů, co <těm> se, jako, co se jako může stát od nějakého, jenom že se člověk prostě cvakne omylem, jako, že nic, nic ti fyzicky není a prostě mm. ať už nějaká vlnka nebo no, někdy jako mm. při nějaký hodně velký nepozornosti se ti to stane prostě na nějakým rovnějším moři nebo nějaký přehlíd, než tam oni už tam někde u pobřeží jako kameny, které mm -hmm. jsou třeba v oblí, jako těch skale, které jsou třeba docela blízko jako pod tou vodou že si to jako nemusíš no tak dejme tomu, že se prostě cvakne, že leseš jako fyzicky v pohodě, tak to je takový jako nejjednodušší, věc, že jo, ten člověk se prostě musí zpátky dostat do kajaku v té mm -hmm. skupině lidí, měl by to mít člověk, by to měl mít natrénovaný i sám, vlastně tady mm -hmm. tu záchranu, je to i věc, která se učí od nějakých prvotních kurzů, třeba když děláš jako licenci na síkajak. Mm -hmm. tak od jako prvních kurzů zkoušek jako je tam i, i tady to, že se musíš dostat jako sám do těch lidí. Ale lidi. zároveň tam máš vodu? Nebo ona se nějak vylívá, nebo jako... Jo, jo, máš sebou, je to jedna, jedna část vybavení, je pumpa, která je dělaná právě na to vypumpování té vody ven. Do té komory by okay. se to dostat nemělo, že jo, ale z toho kokpitu, jako toho, uh -huh. toho kajaku, to vypumpuješ. A nebo potom, když jste vlastně ve více lidech, tak jsou i techniky, jak vlastně ten kajak i na tom moři obrátit tak, aby z něho vyteklo jako co, co nejvíc tak, vody. Takže ale to je potřeba trénovat. To je no to prostě myslím, to je jako, něco, co jako, není to jako není to těžký, ale musíš to mít. Vrátký, no, musíš to mít jako zafixovaný, a, takže čím častěji to jako trénuješ, tím je to potom děláš jako raz dva a hlavně to potom jako zvládáš, třeba když to máš dobře zafixovaný, tak jako většinou se necvakneš úplně na té rovné vodě, že? Jo? většinou tam je faktor aspoň nějakých těch jako vlnek nebo ničeho, takže čím víc to pak máš natrénovaný, zafixovaný, tak jsi schopný to dělat i jako v těch těžších podmínkách, takže budeme trénovat určitě tady to z toho, jak to, jak tu jako sebezáchranu a, a hlavně potom jako v té skupině, kdy je to jako organizovaný a jednodušší. Hmm. No a pak, když prostě někomu úplně pak nějak nevím vypnou šlachy klouby, ramena záda, a, hmm. tak tak se ten člověk jako zahákne, no, bereš ho jako do vleku, a ale určitě s ním nechceš pádlovat, jako je to stane v půlce expedice, tak s ním samozřejmě takhle nechceš dojet na, až, nej, až do těch na nejbližší jako, jako zachytný bod no, samozřejmě. Musíš, tak někde jako. A to je. To probíhá tak, že jeden člověk ho zapřáhne, nebo jdete vláček nějaký, nebo jako... Uh, jeden, lepší. jeden, jo, jako tahne, tahne tě jako... Je to těžký, víč, jako mm, hodně, nebo, nebo prostě dá se? Jako s plně naloženým kajakem jsem ještě nikoho netáhla teda, jsem to trénovala a na rovnější vodě, kde mm -hmm. jako jsme měli jako s prázdnými a že to byl nějaký jednodenní výlet, tak to bylo jako... No, no, tak pár kiláků jsem dala a tak tady spolíhám na to, že budeme dvě, Jasně. ženy, dvě ženy, pět chlapců, takže ano. že se o to, když tak a nějak když podělíme na... No, no. prostě, a jo, jo, ale jednoduchý to samozřejmě není, no, jo. je to prostě samozřejmě nepříjemnost a chceš jako z takové situace jako se dostat co nejdřív. Jo. No. nicméně možná furt vlastně trošku reálnější scénář, než by zachránil někde z toho horského prostředí, které je úplné peklo, že jo, tam někde prostě tahat člověka pouladu třeba nebo tak. Jo, jo, jo. Tak když je a ten člověk nemohoucí, jako tak musí. Ty věci zlehčovat, furt, jako, samozřejmě <laughs> k A tak ale a když asi, no. Jo, samozřejmě, když už je to furt jsme jako v civilizaci, takže když už je to mm -hmm. něco úplně jako vážnýho, tak Jasné, prostě, prostě dojedeš jako na břeh nebo rovnou můžeš mm -hmm. jako se poradit prostě s tou pobřežní stráží jako se so záchrankou. Mm -hmm. Jsou tam taky situace, kdy je třeba to na špatné počasí, že oni nevědou, nebo to se neděje na moři. Jakože případě záchrany. Je třeba, no a to když jsi v horách, tak vrtulník prostě nepoletí, když je fakt špatný počasí. Jo, takže jo, víš, jo. že jsi na to sám. To se děje i jako na, na moři, no, určitě jo. jako když už ale to už jako se fakt bavíme o podmínkách, jako kterým <laughs> kterým no jako bydou, to bys jo, tak když se jasně, no, tak když se týden nepodíváš na předpověď počasí, tak <laughs> se asi můžeš dostat do leda z jakých podmínek, ale ale to teda se nám jasně. doufám úplně takovýhle scénář. jako <laughs> se to snad Jo, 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 my dokonce na ten jako jak, jak tomu říkám teda ten vrcholový den tak krom toho, že samozřejmě budeme sledovat jako předpověď počasí máme placené windy, takže tam tam už jako ta předpověď je docela podrobnější a máme počasí na míru, který se využívá hmm. jako i vlastně, si myslím, že jste měli i na, na té osmitisícovce, kde vlastně si řekneš, že jo, tak hele, tenhle ten den, chci prostě počasí, řekneš přesně tu lokalitu, že jo, a dostaneš počasí, prostě přesně ti jako spočítají. Přímo profik, meteorolog, že jo. Jo, Andra jo. Brambus. Jo, jo. Hmm. Takže to už jsme tak jako do, do jako domluvení, že si pak jako... Za, zažádáme ho, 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 ho předpověď jako tady. Takže člověk krom toho, že to uvidí jako na tom Lindy, jak se to jako vyvíjí, tak si to ještě nechá potvrdit od toho jako přímo jako profi profimetrologa, což si myslím, že hmm. jako je super možnost to a, přilý, a jo. že toho jako využijeme. Pak už jako, pak už je nám to vlastně skoro jedno, pak už jsi jako vždycky v tak, tak blízkosti té pevniny, že tam už mm -hmm. máš třeba kilometr, jenom kilometr jo, mezi jo, těma jo, ostrovkama. Jo, jo. a může to tak jako rozdrobený na sobě, že tam už prostě. Takže potom ty Al Alandy, Olandy, tak ty vlastně pokračují kontinuálně až do těch, jako do toto pevnického Finska. Dá se jo, říct, jo, to tam už je žádná, pak jakoby... tam jediný ten jo. větší je mezi tím švédskem a mezi těma Alandama, a pak už je to fakt jako rozdrobený mm -hmm. až až do těch osinek. Takže. Teď mi ještě napadá jedna jakoby výzva, kterou budete muset řešit a to určitě jsou zásoby nějaké vody a jídla. Voda bude, voda bude největší, největší výzva. Jako jídlem se můžeš docela i předzásobit. Vlastně jako jednu z těch, aspoň já jako většinou tu jednu z těch, jako tu přední komoru, tu menší, tak ji většinou využívám jako jenom na jídlo, takže ono toho jídla se tam vleze a jako poměrně. Šneky. Jo, jo, jasně. To. <laughs> A takže budeme se obrat určitě hodně jako nějaký ty dehydrovaný stravy, li, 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 liofilizované jídlo, mm -hmm. aby jsme aspoň ka, na každý den, ono to ve finále není až tak moc, jako těch 21 balíčků, aby měl člověk jedno kvalitní jídlo na každý mm -hmm. den a, a nějaký obchůdky tam mm -hmm. jako potkáme. Ale samozřejmě jako budeme projíždět jako hodně odlehlejma oblastma, takže někdy prostě víš, jako že je pět dní, ale co se jako expedičního života týče, tak co to je, jako 5-6 dní jako bez obchodu, že jo, to je jako... V dnešní době prostě nic, že jo. Ale jako s tou, s tou vodou je to horší, že jo. To je uh -huh. pak se jako v těch vysokých horách řeší jako jednodušeji, protože Jasne. tam horský prameny, že jo, tam je toho Voda, jako řek, gasa, kolán, sníh a sníh a tak dále. A tady zase ty Olandy jsou v tomhle jako suchý. Ty tam třeba uh -huh. jedeš jako relativní civilizací, že tam potkáváš prostě chatičky, sauničky prostě. Uh -huh. Když si to dobře na až tak každý den máš kadibutku, jo, to je mm -hmm. úplně jako, to je skvělý. Ale, ale, zajímavý vlastně jako fakt, který jsem zjistil, že jsem tam byl, takže uh, Balt je moře s nejnižší salinitou Vůbec na světě možná. Jo, vyloženě v tom zálivu toho, toho Stockholmu. No, to je, to prostě, je rybníček, sladký, prostě je to, to no, neuvěřitelné. Ale zároveň je to, jako, je to taková jako saliny, to je, si řekne, že jo, poněv, jako, kdybych tam dělal těstoviny, tak to možná ještě přisolím. <laughs> je jako, jo? Ale zároveň je to takové, jako, není to jako hezký moře, je to prostě Jasně. Je to takový jako špinavý, takže... Jo, ale jsou tam i místa, které na, oko, na pohled vypadají hezky, ale když si uvědomíš ten jako trafik lodní, který tam je, je jasný, že je tam spousta. Oni asi jako Svěnstva. jsou filtry, že jo, i jako na vodu a tak, ale... Mm -hmm. no, no, nicméně musíte teda asi zase... S tou, s to mě... vodou je to horší, no. Jo. To jídlo, že jo, tak prostě když jako pět dní jako nepotkáš jako v obchod, tak prostě s jídlem seš jako... Pod... Budeš, tak, že jo? <laughs> to, <m> <laughs> to, ještě musím dát, jo, to vidíš, já to musím, to musím dát někomu za úkol, se musím podívat do toho, má jako zatím málo na starosti z expedice. Nějakou, aby, vždy, to, jo, to, to byste měli duchát, aspoň jednou a... si udělat uh, večeři z toho, co si sami ulovíte, ať to je prostě ještě víc hardcore. Ať je to, jo, jo, Když už vyjde to počasí, že jo, bude to nudá prostě jo. sluníčko od rána do večera, tak si tam <laughs> mít, to kam gradovat. Já to jo. prostě jenom z toho, co tam, co tam najdete. Jo, jo, píšu Nasbírat si. Bubu, ale... teda většinou na trajektu cestou kupuju ty maršmeláky na oheň. <laughs> <Aha. laughs> tam, tam, to, hodně prčí, takže... <laughs> Leda bys našla maršmeláky na nějakým ostrovku na Olandech, jako, jak to nepočítám. No, jako. no. No, ale co jsem no. ti že ty tam projíždíš docela jako civilizací těma jako, že jo, to je prostě ty Olandy jsou taková, řekněme, jako chatarská oblast, jako pro, sice to jako patří pod Finsko, ale mm -hmm. je to jako historicky tam, je tam jako švédský obyvatelstvo, sice tam platíš eurem, ale mluví mm -hmm. se tam jako švédsky. Je to prostě taková jako chatarská oblast prostě mm -hmm. pro, pro takže těch chatiček jako v některých místech jako je to i jako hodně, ale oni si tu vodu tam, tam prostě nejsou jako prameny, tam oni si tu vodu prostě tam dovezou jako Jasne. na lodi, takže ty jako, to tak jako dělá dojem, jo, jasně, tady hmm. civilizace, tak jako, když budeš asi v nouzi největší, tak můžeš tam přijet za nějakým chatařem a jako hmm. on ti třeba dá aspoň litr vody, abys jako přežil, Kala ale, není, jo, to, ale není, to, že, není to tak, že si jako načepuješ, no. Uvidí tady tu, tu partu nadšenců, nasíká no, jako. Zároveň ale... ta voda zabere strašně jako, jako hodně místa, no, takže jasně. ono vybavit se jako tom na ten morský kajak jako vodou třeba jako na čtyři dny je... A... Hmm. No. Co, co mě vlastně překvapilo, že jsme tam jako zakotvili na nějakém ostrovku na noc a jsme vyběhli na pak maličký ostrovek a my jsme tam nazbírali hříby. Tam byly kozáky a takhle. Prostě jsme si udělali smaženíčku, potom nějaké jako bobule, co jsme tam nabrali. Tak člověk se tam na, na občas to... jako a byli jsme tam v září. No, no na to, na... To, jsi, na, to, bych spolíhala víc než, než na tu rybu. Jo, v tomhle je ten sever jako super, to, že tam bomba. jako houbám se daří, navíc to tam nikdo nezbírá, takže hmm. jako tam můžeš přímo kolem té chaty někde jako přijde, že tam kolem té chaty v tom lesíku ty houby jsou to jako rozroze roz, roz a a oni si jich nepřímají, no. Fuh, a... Uh... Teď nevím, jestli jsme ještě něco nezmínili zásadního, co, co se týká takovéhle akce. A logistiku, no, mě teď výbavu, zatím nic moc jako nenapadá. Zásadně. No. Logistika, výbava, všechno bude, počasí bude. Ladíš formu, <laughs> tak... No, to, to, Chorvatsko, že jo, tam si to, tam si to snad všechno jako vyzkoušíme a a jenom jako celé, co, co přijde ještě kuriozní, tak vlastně, že to původně nebyl ani nějaký můj jako sen, jako když jsem začala jezdit na síka, jako že bych hnedka přišla na to, jako že jo, pojedu ze Stogolmu do Helsinek, mm. že vlastně před dvěma rokama, uh, já jsem to jako objevila jako s kamarádama, když jsme tam jeli na ty Olandy, tak říkám, hej, to je super, sem prostě musíme vzít to jako Expedition Club, mm -hmm. tak o rok jako později, nebo ani ne, o rok později jsme se tam vypravili jako, uh, s účastníkama. A ani vlastně, jak jsme tam tak, že jo, jako tak po večerech prostě, že jo, vykecává, že to a někdo prostě z nich jako, no a ono se to dá je, jako asi úplně jako, že jo, skrz jako celý ty ostroví, že jako, že když pojedeš prostě z toho Stockholmu do těch Helsinek, takže vlastně úplně, přijde mi strašně hezký, že se to vlastně vymyslelo přímo na těch Olandech, jako když jsme tam byli na výpravě Jasně, a vlastně super. si to vymysleli yeah. sami účastníci, opravdu jako někteří z nich, opravdu jako někteří z nich vlastně, co jsme tam byli, jako tak třeba se tři, teď, tři z nás, co jsme byli na těch Olandech, teďka pojedeme i i ten, jako, i ten z toho Home sinky, no, takže no to kříbe, úplně. Ktevět, <laughs> to je to je. Takže to mi na tom přijde tak jako nejhezčí, že vlastně mm -hmm. sami účastníci mě vlastně donutili. <laughs> Nakopili do, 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 do jako, té první velké výzvy. To je jo. super. Tak potom třeba přijde nějaká ještě jako větší, kterou už si taky zmínila párkrát, nějaké fajery a tak, no. Jo, jo. V to, v to, to, no a to je takový sen spíš jako v kanclu, jako expedičním, že to zní jako líp než to Chorvatsko. To <laughs> Ale jo? jako to je vyšší, jo. Vy, je to, vyšší, dívčí potom. Oceán, možná prostě... si dovedu víc představit, jako že budu koukat snědem spíš třeba po Gronsku, jako nějaký mm -hmm. fjordy jako v Gronsku prostě. Mm -hmm. Tak uvidíme. <laughs> Ustý, velký plány. Tedy moc díky, držíme palce, aby se celá akce vydařila a... Těšíme se uh, potom na nějaké další výzvy. Zároveň, koho by zajímaly jakýkoliv předchozí uh, uskutečnění expedice, tak více dočtete na našem blogu. Tam máme většinou pěkný článek o, o každé z těch výprav. Těším se, že přibude i potom článek tady z téhle akce. A to je pro dnešek všechno. Tak díky moc, že zdorazila dorazila a držíme palce a lidi tě můžou vlastně sledovat na sociálních sítích, jak se ti daří a podporovat. Tak jo? Díky moc, budu se těšit třeba po expedici, že ne, to zase ne. probereme. Super, tak ahoj. Ahoj.